Takže ahoj. Zdravím vás Orlíku. Konečně to přišlo. Letos první taková delší výprava týdenní. Takže byl jsem strašně natěšený. Už jsme tady. Zatím jsem přijel s kamarádem jedním. Zítra přijedou další dva, vlastně tři, takže nás tam bude pět, ale jeden zase v neděli odjede. Takže budeme ve čtyřech, tak uvidíme, kdy budou spolupracovat. No, rutin jsou ve hře, už tam je zhruba dvě hodinky. Takže budu doufat v nějaký brzký záběr a pochytáme se nějaký pěkný ryby. Snad se něco pěkného povede. A bude z toho nějaký pěkný video, takže uvidíme, držte palce a já se zase ozvu. Takže přátelé, jsme tady asi 2-3 hodinky a už mi přišla pěkná rybka, parádní lisec na 20 skopex, s plovkou skopex. Parádní liseček. Parádní liseček, zhruba počítám něco přes 10 kg, možná 11. Teprve budu zvážit, ale nádherný. Takže první rybka potěšila, snad to bude takhle dál. Jo, a zrovna jsem ho zdolával, tak akorát jsem rozjel druhý prut, teď ho Vojta zdolává, takže za chvilku bude ještě jedna rybka. Možná třeba podobná. Takže super. Takže začátek se vydařil, teď jsem zdolal kapra. A jak jsem se vracel z vody, jak jsem mi rozjel druhý prut, takže se to ujal Vojta. A vypadá to, tamhle máme malýho pomocníka, který to snad dobře podebere. Vypadá to na další hezkou rybu. Liseček. Krásný kapřík. Bylo to na Radomíru v prut, mezi tím, co zdolával kapříka předtím, tak jsem se toho chopil. Tady malá pomocnice Ela ho podebrala, hezká práce. Krásný, dvě hoďky u vody a funguje to. Zvedni ho trochu, víš? Na co jsme to měli? MF4 tohle? MF4, no. MF4, funguje to. S ploskou švestka. Krásný. Nádhera, jdeme na další. Teď jsme měli dva rychlé záběry. Zrovna jsem to nahodil, jdu řešit druhý prut. Jdu řešit druhý prut a v tom hnedka se rozjel ten prut, tam byl asi 2 minuty. A další lisec, sice menší, ale hezký. Taková 70. Takže paráda. Asi mi najeli na krmák. Takže jdu tam rychle ještě hodit. Pecka. A tam čekají další. Opět MF4 s plovečkou švestičky. Jdem na ně. To jede. Tak, teď jsem dostal jízdičku na pravý prut ze zádu. Čekal jsem, že to bude nějaká 10-11 podle boje. Vytáhl jsem ho ze břehu, ale je to parádní lisec, nečekal jsem to. 17 kilo, brutální ryba. Takže takovýhle parádňák. Rovnej 17 kilo, nádhera. Dobrý začátek, jsem tu první den, nahozeno asi 5 hodin. Druhá hezká ryba, super, jestli takhle půjde, tak bomba. Takže jdeme opustit. Thank you.
Máme ráno první na Orlíku. Je asi 4:45. Asi před půl hoďkou jsem nahodil. A u půl hodince jízda na 24. Bylo 4 se skopexovou plovkou a zase pěkná ryba na fotku. Konečně šupik, šůčil jenom listy, teď pěkný šupináč. A je to parádní jako ryba kolem metru. A asi 13:30, 13:20. Parádní rybka. Já se potěšil. Nádhera. Jdeme. To tam posle znova. Tam přijde ještě nějaká pěkná rybka. Takže máme tady první ráno na Orlíku. Kávička už je dopitá. Ráno už si měl kapra. Asi si ho už viděli ve videu. 13. Takže jsou prvě 13+, 13:30 něco takového. Hnedka asi po půl hodince, co jsem to ráno zavez. No jinak včera se dařilo, na což je byl první den, co jsme tady byli. Tak za odpoledne 6 kaprů, 17, 11, nějaký menší 7, 8 kilový, 2, 3. Takže super začátek. Tak snad to půjde takhle dobře dál, uvidíme. Tam zrovna zaváží jaký teď malýho kapra. Takže my se zase přihlásíme. Tak přijeli kluci dneska. Už tady máme nahozených 8 prutů, dá se říct, možná 7. Vojta byl zrovna s Elou zavíst. Takže čekáme velkou akci dneska do večera. Tak, Ondra chytil nádhernou rybu. 14,80. Asi kolem 95 cm. Máme tady menší sliváček. Aspoň se pročistí vzduch. Tak máme tady pondělí ráno. Ještě jsem to nahodil. Jsem chytří kapry. Dva menší, jedno kolem 75, jako je úplně, takže jsem ani nefotil. Zase ranní kávička, parádní. No, včera se nějaký ryby taky povedly, ale spíš to bylo o menších rybách. Až večer jsem chytil 10, 10 kilového šupináče a kluci taky, možná jsem tam nějakýho kapra menšího, ale Ondrovi se povedl pěkný kapr. To už jste viděli jenom takhle jako na podložce natočenýho, až to být na kameře. Měl nějakých těch 14,80, no, takže pěkný šupík. Už to taky nahodili, už je asi 6:30. Před půl hodinkou to kluci nahodili, kdy rána moc neřešej, když ráno je to samozřejmě nejlepší. Kde se tady ukazovaly ryby, kapři skákali úplně všude tady, takže jako ta aktivita vždycky ráno je škoda toho nevyužít. Klasicky nasadil 24 koule, tak tam 20, jak je do hodiny prostě jízda, ale prostě malý kapr 65, 55 a takovýhle menší, takže to je asi zbytečný, kvůli tomu tady nejsme. Takže zkouším 24, někdy k tomu dám plovku, někdy ne. No a budeme čekat, až tam přijde ten správný. Tak se opět hlásíme po delší době. Dneska je to fišák, už mám dneska asi 6. kapra, ale všechno prostě malý. Teď mi tam asi najelo spoustu kaprů, ale všechno 50-60. Akorát jsem to převez, položil jsem na montáž,
došel jsem prutů a ono už to jelo, tyhle. No a parádní ryba. Parádní ryba 11. Přes 11 kilo lehce. Šupik. 24 z Kopex. Samostatná holička. Paráda. Krásný kapřík. Boj za člunu. Měl zabrát, ale všechno dobře dopadlo a je venku. Nádhera. Tak, před chvilkou 11,5, teď jsem to akorát položil na to samé místo. Bylo tam 5 minut, snad 10 minut, další jízda, zase kapr na 10 kilo. Vlastně skoro 10 kilo, 9,5 má, pokouda menší, ale pěkný. Pěkně krásný, krásně tmavý ryby. Krásně tmavá ryba, opět 24, jdeme v dvojka, paráda. Asi je tam mám, jdu tam rychle ještě nahodit. Tak máme tu další ráno, respektive úterý ráno. A musím říct, že včera to byl docela masakr. Celkem jsem chyt nějakých 13 kaprů, ale bohužel teda samý menší kousky. Největší byl nějaký 9 pade a 10 pade, ty jsem si jich fotil. No, ale na počet záběrů super. No, dneska už od rána začalo pršet. A prší ještě tak 3 hodinky. Tak uvidíme, co to s rybou udělá, už jednoho mám. Teď je asi půl sedmý. No, ale jiné záběrů jsem měl, zase opět menší kapr. Tak možná ten déšť třeba přinese nějaký větší ryby, uvidíme. Má i začít trošku foukat odpoledne. Se snad něco podaří, pěkný. No, ptáček se mi usídlil na motoru. Máme tady kapříka 10+. Skoro necelý 10 kilo. Asi bude chtít fotit. Že takovýhle parádní kousek. Nádhera, udělá radost. Takže jdem tam ještě poslat. Paráda. Tak se zase hlásím. Máme tady další ráno, už je teda asi 8:30. Stala se zvláštní věc, což se ještě jako nestalo, pokaždý jsem měl od rána, od té 4, co máme nahozeno, takhle třeba do té 10. 11. 3 záběry, 3 prostě kapry, když menší, ale prostě byly tam. Dneska se změnila situace a jsem bez záběru od rána. Říkám, já si půl 9. 9 hodin a ani to nepíplo. Že nevím, co se děje, jestli jim to přestalo chutnat, nebo nevím, tady doplním krmení a musím se omyslet. Možná to bude tím, že docela padnul tlak, jak jsme přijeli, tak bylo kolem 1023, teď je 1011. Od včerejška odpoledne to brutálně padá, má to ještě padat o něco níž. Že asi to bude tím, když zvláštně, že Martin udělal od rána prý 4 ryby a 2 cejny, 4 kapry a 2 cejny. A on chytá jakoby z větší hloubky. Takže tam ještě nechám na 2-3 hodinky, když se nic nebude dít, tak to prostě asi pošlu do větší hloubky. Uvidíme. A nebo ty malé ryby odjeli a teď se tam počká na tu větší. No. To chtělo. Já jsem dlouho s ničím nefotil. Takže jo, ještě máme dneska, zítra. Bude počasí, tak ještě půl soboty. Takže jdu něco vymyslet, ať jsou záběry nějaký a hlavně něco na podložce pěknýho. No, jdu to vymyslet, co s tím.
zase menší. Ale jsou zase ze spoda, ty vole. Jsou tady ty vole. Tak tu máme páteček. Tamhle vzadu ta loď, jestli to jde vidět. Ty dvě, to jsou kluci, co tady byli s náma. Už nás opustili, my tady budeme ještě do zítra teda. Bohužel odpoledne nás chytne déšť, má teď pršet od odpoledne až i celou sobotu, takže asi to bude tady docela zajímavý v tom dešti, ale chceme to ještě zkusit, jestli prostě nepřijde nějaká lepší ryba. Zatím jdou pořád prostě samý menší. No, klukům se taky moc nedařilo, ty chytli dohromady asi jak 10 kapříků, ale prostě nic na fotku, nic, žádnou prostě hezčí rybu. Ale my ještě prostě vyčkáme. Máme celý dnešek a zítra tam bude nějaký okno, kde by nemělo pršet tak 2-3 hodinky. Takže mezi tím to snad zbalíme a pojedeme domů. Takže ještě domů dáváme šanci. A věřím, že se ještě něco na fotku splete. Když ne, tak ne. Se nedá nic dělat, ale je to ve vodě, takže to má ještě šanci. To máme tady. Trochu se zatáhlo. Zrovna jde kolem bouřka, tamhle ještě modro vzáhlí skoro. A zrovna jsem dostal jízdu, tyve. Naštěstí se vypnul ten kapr, tak jsem se běžel rychle schovat. Jinak by byl úplně dur. Takže počkám, až za chvilku přestane a jdu tam položit. Jede. Brutální jízda. Dneska máme asi 6. kapra, asi dva malými spadly, jako bere to. Byla taková brutální bouřka, pořád prší, naštěstí teď ne. A konečně tam najela do krmáku pořádná ryba, parádní šupináč. Nedal mi to zadarmo. Krásných 14,5 kg. Parádní rybka. Takovýhle nádherný. Klasika 24 mm. MF2 z Copex, jedna kulička samostatná, nádhera, takže paráda, na to jsem čekal, krásná ryba, takže jdem to tam ještě poslat, třeba tam má kámoši nějaký. Tak si pláv. Tak se opět hlásím, po 14,5, asi před zhruba hodinkou a půl, na druhý prud jízda, asi tam najel lepší ryby konečně. A mám tady krásnou desítečku šupíka. Taky bylo parádního desítečka. Šluknul si jednu 24 BF4, kořeněný korýš. Nádhera, parádní jízda, zadal jsem ho ze břehu, ani jsem nešel na vodu. Myslím, že to bude menší ryba, ale pěkná desítka nakonec. Takže super. Jdu tam ještě hodit, do půlnoci ještě máme nějakou chvilku. Třeba ještě se něco dostaví, paráda. Tak je sobota ráno. Mám před sebou 2-3 hodinky chytání. Pak to začneme pomalu tady balit. Pojedeme domů. No, včera to docela jezdilo. Jsem nějakých 9 kaprů. Za včerejšek 2 mi spadly. Naštěstí menší. Ještě včera to výživný, ze 3 od rána jsem měl jednoho menšího. Takže třeba si ještě něco splete. Na tu chvilku, na ty 2-3 hodinky. Jinak musím říct, že výprava docela úspěšná, podařilo se asi 7 ryb na fotku, celkem jsem chytil 52 kaprů, to mi asi 4 nebo 5 spadlo, nějakýho 2-3 jeseny,
A ty záběry byly super. Koule šlapaly parádně. Tady jsem spokojený, odjíždím spokojeně domů. Přijedu, vyspím se, najím se a v neděli si dám odpočinek. V pondělí jdeme zase do práce a zhruba přesně za měsíc zásadí poslední týden v červnu. Jedeme ještě s klukama na týden zkusit Labe. Nějaký dolní Labe, ještě nevíme přesně kam. Ještě tam nějak pojedeme poblíhnout. A takže bude další nějaký videjko určitě, jestli něco popytáme, jestli se něco podaří. Takže se můžete těšit. Tam budou nějaký pěkný ryby, úlovky. Tím se s váma loučím, takže jestli se vám video líbilo, jsem trochu rozsuchanej. Dejte like, sledujte nás a zase někdy uvody, mějte se, čau.